Ne, já jsem tam nechával. To zase dělám. Je tu někde to mýdlo? Výsledním časem 15. Počíná v tisíci. Ne, ještě po druhou tu druhý, jenom druhou kaj. Ale máš. To si přijde, ten se dotáhne. Ještě po. Já jsem to byl vrdy. Ale já to rozhadzuju. Máte tu mazba? Hoši, bude světlo? Já tam nevidím moc na to Bčko. 14, jasné? Jej, 15, 1. Ne. 14, 9. Už mi někdo mazba, máte tu mazba? Hej. A naše Hello Kitty. Jo, dej. Naše Hello Kitty. Mám svoje prvnictví. No, paně, tyjo, paně. No? Kud mám točit ten váš kutel? Od někud, to je jedno. Jo? Ale už to mě nedávám. Až teče ze mě akci. Já bych to uznal. Ale nota. To je stejný problém jak my. Poslední přípravy. Obhájku druhého místa z loňského roku, Jiří Bělé. Na základě zdá se mi vše v pořádku. Předávám slovo starterovi a budeme startovat. Závodníci na místa, vyberte se. Pozor,